Podle cestovatelského serveru TripAdvisor pátá nejlepší zoo na světě. To je pražská zoologická zahrada. Loňský rok byl ale úspěšný i po chovatelské stránce. Celkem se za ten loňský rok narodilo lomeno vylíhlo 1340 mláďat, celkem 219 druhů. Mezi narozenými mláďaty nalezneme i řadu opravdu výrazných chovatelských úspěchů. Kraska krátkoocasá jávská, která dostala přezdívku Maňásek, a zase se z toho důvodu, že vlastně byla odchovávána ne pod rodiči, ale uměle chovateli, a to pomocí umělé ruky. Z těch, řekněme, i návštěvnicky atraktivních zvířat byla to čtveřice gepardů, je to samozřejmě panda červená, historicky druhé mládě, které se nám daří odchovávat. Chovatelské úspěchy pražské zoologické zahrady pokračují i v roce 2019. Prvním exotickým mláďatem u nás v zoologické zahradě je mládě Loryho olivového, které se nám vylíhlo 3.1.2019. Navštěvníci teď malého Lorye ještě neuvidí, zatím je se samicí a se samcem v hnízdní budce. Přibližně tak za měsíc by ho už teoreticky chovatelé začali dokrmovat a posléze by se mohlo objevit v expozici, kde ho návštěvníci uvidí. Teď váží něco kolem 3 až 5 gramů, jsou to opravdu drobečci. V zoo se v současné době i budují a připravují nové pavilóny. V loňském roce jsme zahájili výstavbu nového komplexu pro australská a tasmanská zvířata. Ta stavba běží nedaleko hlavního vchodu, v blízkosti vlastně již dokončeného Rákosova pavilonu, kde jedním z těch top obyvatelů budou tasmánští čarti. A co se týká těch plánů na ten letošní rok, tak tam určitě na prvním místě musíme zmínit pavilon goril, kdy jsme se po dlouhých průtazích konečně dostali o krůček dál a doufáme, že nyní už všechno půjde dobře a že v letošním roce budeme moci konečně zahájit stavbu. Už třetí rok za sebou překročil počet návštěvníků pražské zoologické zahrady 1 400 000. Může za to i bohatý doprovodný program, který je pro návštěvníky vždy připraven. Lukáš Kubat, Televize Praha.